Zdravím opět u Farmingu a jdem si ukázat, jak dohledat a odstranit si objekt, který se nedá prodat. Tady mám už Farming vyzálohovaný, tady jsem stáhnul znovu ten Beleron, protože já už to mám v něm odstraněný. Tak. A tady můžu vyhodit ještě i ty sejfy, ať mi to nemáte. Ne, tady už pojedu na to, na malýho farmáře. Tak. Protože tam, když teďka bych jel na toho, manažera, anebo na to, tak bych to měl prázdný, takže by nebylo vidět, o co jde. Tady to není upravená ještě, to je originál stažená teďka. Ježišmarja, já jsem nechtěl prohlídku. To nevadí. Ale jdi do kšáty, ořechu. Tak. Ups. A jedná se tady o tuhle potvoru. Ty jsou v té mapě 4. Jo, když dám Arbeitsstunden na prodej, jo, tak mi to ukáže pouze jen toto oné, když dám rozbourat, tak na to nereaguje. Tohle zkrátka prodat nejde. Úplně podobně jsou na tom tady vzadu skleníky. Kde je to pohřebiště s těma skleníkama? Tady. Jo, tady. Teďka ty skleníky jsou krásně zelený. Když se koupí... To jsem zrovna mohl tohle kratší stranou. Jo, tak to takhle chcípne. Jo, a je to teďka do pohody. A když to zastavím a budu to chtít prodat, tak nech to teda... Jo, to můžeš nechat uvadlý. Když ho budu chtít prodat, tak se bude chovat úplně stejně. Jo, tady mi to dá, že ho prodám za 17,5 tisíce. On je prodaný, ale je tady pořád. Dá se odstranit zase pouze přes ten place a bles. Ale skleníky ukazovat nebudu. Jde se hlavně... Kde to je zase tady? Jo, tady na tuhle potvoru. Já jsem, jak jsem to našel, tak jsem hned odstranil úplně všechny.
Jo, takže jdem tohle vyhodit. Mohl byste mi to ukončit někdo? Já to jako neukončím bez ty prohlídky? Jo, zrušit prohlídku tady. Děkuju, už nechci. Nechci, matko, pryč. Ale udělal jsem blbost. Já jsem mohl ukázat obě varianty. Protože teďka, když to odstraním, tak to odstraním, že když budu načítat znovu hru, tak už tam nebude. Takže já to ještě safe. Tak, že ještě jednou a lépe. Nechci prohlídku. Jo, takže takhle jak to je, tak teďka tady uložím. Tak, odevřu si módy. Rozbalím si mapu. Já už vím, kde to hledat, jo, ale prostě jdu to udělat tak, jako kdybych to nevěděl, kde to je. Jo, takže si odevřu mapu. Tady si najdu to Place Ables. XML, tak zase blbě. Tak, tady si odevřu tu XML Place Ables. Dám hledat. Tak, a ta potvora se jmenovala L-U-I-I-N-G Sta-O-N-A. Tak. Jsem to napsal blbě. Jo, teďka tady mám takhle označený tyhle čtyři. A jedna z nich to je, takže abych si byl jistý, která to skutečně je. Jo, budu dělat jako, že to nevím, že jsem to ještě, že to dělám poprvé teďka tady v této mapě. Já si odevřu i 3Dčko. Tady si najdu farmu. A to je tady, jak je ta pšenice. Šupky, dubky. Tak, tady je farma. Tak, já to takhle zmenším. A tady je přesná cesta, kde najdu ten blbákov. Takže si dám tady import. Import a jedu. Plochu
Tady je ta mapa. Šup. Placables. Boeing station tady. A to by mělo být ono. Tak a tady tohle z toho je, že se to hodilo jako vždycky pod mapu. Takže tady jsou pozice. Takže nevím, který to je, že jo. Dám tady Ctrl C. Tady dám Ctrl Shift V. Tak ten to není. Tak jdu na další. Označím si zase tady tyhle ty. Dám takhle na větší. Jo, takže tady pozice, ta zase mezi těma úvozovkama. Tady tyhle ty tři pozice. Dám Ctrl C. Otevřu si editor. Tady dám levý Ctrl, levý Shift a V. Taky není on. Tak dám třetí. Ctrl C. Ctrl Shift V. Taky není on. Ctrl C. A tady dám Ctrl Shift V. A voilà. A je tady. Takže to je ten poslední. Tady to si teďka vezmu, skopíruju, kontrol, nebo dám Ctrl F, ono se mi to uloží do toho hledání, tak tohle zavřu a s klidným srdcem vymažu všechny čtyři. Jo, protože ani jeden z nich nevím, kde stojí. Jo, skutečně vím tady, že jenom tady ten je ten na farmě. Odstranil jsem tady z toho všechny čtyři. Takže když by se náhodou někde stavělo, tak by se to stejně muselo odpárat. Takže tady jsem odstranil všechny tyhle ty čtyři blbince. Je to prostě silo, z kterého se dá koupit jakákoliv plodina, něco podobného, jak je klasický silo na nákup zadarmo. Všechny plodiny tady, to je myslím za 0,15 peněz. Takže tady se za to i docela platí. Takže tady dáme dělejte a je to fuč. Tohle uložím, zavřu, tohle odstraním, tohle zavřu, nebudu to ukládat. Tak a teď si otevřu dokumenty, Mi Games, Farming, Savegame 1. Tady si otevřu zase to Placeables. Tady dám to Ctrl F, takže tady mám už hovno. Zase mi to tady, takže dám .xml, ono se mi to tady odpáralo. Jo, a jsou tady čtyři. Takže dám najít další. A to jsou Ctrl F, dám ještě označit. Měly by to být tady tyhle ty čtyři. Pozice 107, jo, to je ten poslední. Z rotací 180. Jo, takže tady tyhle ty čtyři. To jsou ti čtyři nezbedové. Takže to zase vezmu, označím tyhle čtyři, takhle zajedu ještě níž. Tady ten řádek už se nesmí rozsvítit. Jo, to byste byli ve prdeli. Takže odstranit pouze, anebo to dělat takhle po jednom. Jo, dopryč, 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 dopryč. Uložit, zavřít a nemakat. Teď vezmu takhle mapu, zabalím.
prásknu do bot. Tak, dám ji přepsat, nahradit. No a takhle se dohledávají jakékoliv objekty. Prostě když se narazí na něco, co nejde prodat, tak většinou, když se klikne na ten objekt, tak je tam napsáno, jak se jmenuje. A většinou, jo, teďka prvně začnu tady tím prázdným slotem. Mělo by to být už bez toho sila před farmou, když se načte už jakoby nová hra, tak už by to tam být nemělo. Vždycky to načítání to. Pardon. Tak. Nechci. Tak. Jo. A čubina překáživá je pryč. A já jdu taky do pryč. Tak. Teď dám kariéru a otevřu ten save. A nemělo by to tam být taky. A samozřejmě, že když děláte někde chybu, ta hra vám to dá vždycky krásně vyžrat. Jo, takže dělat si zálohy, po případě několikrát opakovat. Jo. Někdy se to nepovede na poprvý. No ale když už jde do takovéhle věcí, tak si zkrátka dělat zálohy těch sejfů, aby se v tom dalo dál rejpat. Jo, teď když tady do toho hupsnu, to dám Ctrl F, error, 0, V, A, R, N, I, N, G, ne, F, N, G. Tak, počet nula, jo. Takže se nikde nic, nedokazilo, tak. No, takže to je vše, jak si odstranit objekt, ty. Jak se to dá dohledat. A pomocí toho i 3Dčka, že se tam prostě skopírujou ty pozice, tak je jistota, že se odstraňuje to, co odstranit chci. Takže tady tohle to můžu hodit do kša a vrátit si sem zálohu. Šup. Takže já se loučím a čus bus autobus.